16. 17. století. Najdete tu Bránli, Pavanu, Gajardu, Kontentencu, jsou tu bala, jsou tu baleta, jsou tu Playfordi ze 17. století, to, co se dá tančit, to, co je prostě pro lidi. Tanec bereme, jak říkáme, od hlavy až k patě, se vším všudy. Snažíme se ze všech sil zjistit věci, které k tanci patří. Některé informace se snažíme dát na náš web, na naši webovou stránku, což je rond.cz. Ta hudba je krásná, je hodně jiná, než na co je člověk zvyklý z moderní hudby a má úžasné nápady, má nádherné melodie, má nádherné harmonie a je to radost hrát. Šaty, které nosíme my třeba k renesančním tancům, jsou pokusem o rekonstrukci renesanční Francie, takové střední nebo maličko chudší měšťanské třídy. Jsme katolíci, což znamená, že můžeme nosit barevné šaty. Rukávy to byla tehdy taková móda prostřihování, že se kombinovaly vlastně kontrastní látky v podšívce a na svršku a ty prostřihy se mnohdy ani vlastně neobšívaly a trošku se to nechávalo takový jako střapatý, aby to mělo ten správný šmrnc. Rukávy bývaly přivazovací, nedávaly se ke kostýmu jakoby naráz, protože kostým byl velmi variabilní. Šaty zůstávají stejně barevné, může se změnit barva spodnice nebo spodních šatů a hlavně se měnila teda barva těch rukávů a s tím, že teda se přidával punt a další. Punt je ta část košile, která dělá límec. Vymýšlíme spoustu věcí, tak abychom to co nejvíc přiblížili době, která byla před těmi 3-4 lety. Máme výběr z různých renesančních receptů. Jsou to rekonstrukce podle dochovaných kuchařských knih, takže tady máme paštiku jako předkrm, potom tady máme výběr z koláčů, potom vlastně sladké chody a nakonec byly docela oblíbená různá želé nebo vlastně zavařeniny, takže tady máme citronové želé například. Vlastně se pokoušíme přiblížit se k té kultuře a ochutnat jim opravdu všemi smysly. Plánujeme od vlastně nové sezóny, od září, že bychom otevřeli kurzy pro lidi, pro veřejnost, aby se mohla naučit tyhle ty tance staré a tady na takovémhle plese nebo jiným zatančit. Doporučila bych sledovat blog.rond.cz a tam určitě potom bude odkaz kurzy a dohledáte, co potřebujete.